Ahoj, vítejte u mého dalšího videa. Dnešní krimi příběh bude víc než zajímavý a bude na dvě části, což vás doufám potěší. Hodně mě bavilo si o tématu hledat informace a přečetla jsem i takovou kratší knížku s názvem Black Widow od Ryana Greena. Člověk, o kterém se dnes budeme bavit, byl opravdu unikát. A to myslím samozřejmě ve špatném slova smyslu. Budeme se bavit o sériové vražedkyni, která je označována za opravdovou černou vdovu. Jedna z jejich přezdívek je také vysmátá babička. Nevraždila však jen své muže, vše začalo bohužel vraždou nebohých dětí. Pokud vás zajímá hodně i ta psychologická stránka věci, tak jste na správném místě. Myšlení téhle osoby je extrémně nepochopitelné a budeme se mu dost věnovat. Vražedkyně se jmenovala Nanny Doss, narozená jako Nancy Hazel. Lidé v jejím okolí měli za hodňoučkou roztomilou babičku, kterou litovali pro její smutný život a tragické události v něm. Málo ale věděli. Nanny totiž byla většiny toho neštěstí strůjcem. A protože dětství a rodinné prostředí významně ovlivňuje psychologický vývoj každého z nás, vezměme to pěkně od začátku. Příběh začíná v Blue Mountain v Alabamě, kde už dívka jménem Lou Holder nemohla dál skrývat své těhotenství a byla nucena o něm říct svým rodičům. Nesetkala se s kladnou reakcí, její otec si často byl a ona se bála, že se to opět stane a o dítě přijde. Naštěstí se dívky zastala její matka a otec na Lou toho dne ruku nestáhl. Místo toho ji vyhodil z domu. Rodičům vadil převážně fakt, že Lou nebyla vdaná. V té době byla přímo ostuda přivést dítě na svět mimo manželský svazek a to nejen pro matku dítěte, ale i pro celou její rodinu. Lou navíc ani nebyla schopná rodičům říct, s kým dítě má. Dodnes se neví, jestli Lou opravdu nevěděla, kdo otcem byl, nebo se svého milence jen snažila krýt. Každopádně jeho jméno nikdy neprozradila a ani s ním potom neměla vztah. Lou chvíli uklízela a dělala jiné pomocné práce v domácnostech více movitých rodin ve městě, ale výdělek byl mizivý. Začala se bát, že nepřežije zimu. Na to, aby si zatopila, totiž neměla peníze. Známí i rodina jí říkali, že má zkažený život a nikdy si nenajde muže. 4. listopadu 1905 porodila. Narodila se jí dcera, kterou pojmenovala Nancy a později se dívce říkalo Nanny. K překvapení jejího okolí byla Lou do týdne po porodu zasnoubená. O ruku ji požádal tamní farmář James Hazel a svatba se konala ještě před koncem roku. Člověk by si myslel, že to musel být hodný muž, když se ujal ženy s dítětem, které nebylo jeho. Ale James měl do ideálního manžela hodně daleko. Lou si bohužel nemohla moc vybírat a tak se stalo, že si vzala muže, který sice měl farmu a rozlehlý pozemek, ale také dluhy a násilnou majetnickou povahu. James byl pořád podrážděný a stres si ventiloval právě na Lou, tím, že na ní byl od rána do večera hrubý. A nebylo to tak, že by toto chování přišlo až po několika letech manželství. James se takto začal chovat v podstatě okamžitě potom, co si ti dva řekli své ano. Nanny nebyla jedináček. Později do rodiny přibyl ještě jeden její bratr a tři sestry. Celkem tedy v domácnosti bylo dětí 5. A všichni na farmě tvrdě dřeli. Nancy i hned jak mohla začala na farmě pracovat a protože byla ze sourozenců nejstarší, měla ji na starosti. Stala se z ní v podstatě chůva. Meškala stejně tak, jako její sourozenci většinu školní docházky. Jamesovi byla důležitější hotová práce na farmě než vzdělání jeho dětí. V jeho domácnosti se nic nemohlo udělat bez jeho svolení. A Nanny začala svého otce hluboce nenávidět. Nikdo z rodiny nemohl ani nikam chodit. Když se Nanny někam dostala, bylo to k příbuzným. Na jaře roku 1912 se Hazelovi vydali na návštěvu k Jamesově rodině, kam se měli dostat vlakem. Ten den ale v okolí řádila bouře, která se vlaku nevyhnula. Na kolejiště v důsledku silného větru spadl strom. Stroj vedoucí byl nucen prudce zabrzdit. Od toho momentu si Nanny už cestu nepamatovala. Probudila se až u příbuzných. Prudké zabrzdění ji vyhodilo ze sedadla a 7letá Nanny hlavou narazila do kovové tyče. Náraz byl tak prudký, že ji zanechal s doživotními následky. Způsobil navíc rapidní změnu v jejím chování. Dříve usměvavá a veselá dívka od té doby trpěla výkyvy nálad a depresemi. Kromě černých myšlenek se navíc musela potýkat s častými migrénami a dokonce občas i úplnou ztrátou vědomí.
James nejen, že jí nechtěl dopřát zdravotnickou péči, protože mu byla škoda peněz, ale dokonce jí vůbec nedal prostor pro rekonvalescenci a i hned po návratu na ní musela zase tvrdě třít. Spousta lidí se domnívá, že právě toto zranění mohlo za její pozdější vraždění. A možné to je. Spousta jiných sériových vrahů totiž v dětství také utrpěla zranění hlavy. Je to zvláštní, ale opravdu jich nebylo málo. Patřili mezi ně například Albert Fish, John Wayne Gacy, známý jako vraždící clown, Henry Lee Lucas nebo Richard Ramirez. Mě z toho úplně mrazí, jestli to je pravda, že se dítě může špatně uhodit do hlavy a v důsledku z něj vyroste sériový vrah. Vraťme se však k tématu. Nanny měla jen základní vzdělání a moc si toho ze školy do života nevzala. I číst se víceméně naučila sama. A to byla věc, kterou milovala ze všeho nejvíc. Čtení jí umožňovalo vžít se do života jiných. Ve stránkách Červené knihovny prožívala všechno, co v reálném životě nemohla. Snila o tom, že si jednou najde úžasného pozorného muže, který ji vysvobodí a se kterým prožije opravdovou lásku jako hrdinky z jejich nejoblíbenějších románů. Jak si ale mohla svého muže najít, když ji její otec nikam nepustil? Navíc žádná z Jamesových dcer nemohla nosit make-up, sušivé účesy ani uplé šaty. Podle něj by tím muže vyzývali k tomu, aby mladé dívky sexuálně zneužili. Tato pravidla ale nefungovala a dívky byly i přesto několikrát zneužity Jamesovým příbuzenstvem. Když se to dozvěděl, zbyl každého, kdo s tím měl něco dočinění. Jinak ale reagoval, když byla zneužitá i Nanny. Tu zneužil jak jeho bratranec, tak i strýc a možná jich bylo i více. Zneužívání jak Nanny, tak jejich sester se odehrávalo na rodinných sešlostech, kde se holdovalo alkoholu a rodiče svým dětem nevěnovali tolik pozornosti. James Nanny zneužívání vyčítal a říkal jí, že to je její vina. Možná to bylo proto, že nebyla jeho biologickou dcerou. Možná ne, ale k ostatním dcerám se takto opravdu nechoval. Mimochodem, ohledně této záležitosti se v každém článku dočtete něco jiného. Někde se píše, že Nanny zneužili muži, kteří žili v sousedství. Jinde, že to byli Jamesovi příbuzní a poslední teorie zmiňuje jako predátora samotného Jamese. Jen na vás, čemu budete věřit. Já si myslím, že Nanny zneužili muži, kteří v sousedství žili, ale byli to zároveň Jamesovi příbuzní. Podle toho, co jsem četla, mi to přijde nejvíce pravděpodobné, ale je dost možné, že se toho dopouštěl i její otec. Za zneužívání James potrestal vlastní dceru tím, že jí zakázal na rodinné oslavy chodit. Nanny už nesměla v podstatě nikam. Jejím snem bylo se od tyranského otce odtrhnout a žít si svůj vlastní život, ale nevěděla, jak toho docílit. Chtěla si najít muže, ale nemohla do společnosti. A tak matce brala časopisy s romantickými příběhy, ve kterých byla i sekce seznamky. Nanny začala mužům, které tam podali inzerát, psát dopisy. Nikdy ale neobdržela odpověď. James všechny dopisy zabavil, než se k Nanny dostali. V roce 1920, když jí bylo 15 let, ale přišla s plánem, který vyšel. Přesvědčila svého otce o tom, že pro něj i pro chod farmy bude lepší, když začne pracovat. Bude tak mít stálý, jistý příjem, kterým bude moci rodinu a farmu podporovat. A jelikož si farma vedla každou chvíli jinak a nikdy to nebylo nad hranicí chudoby, James souhlasil. Nanny si našla práci v továrně na textilie. Tohle byla její příležitost najít si manžela a konečně se odprostit od otce. I přesto, že do té doby vůbec nežila společenským životem, našla si v práci spoustu přátel a byla velmi oblíbená, a to i u opačného pohlaví. Začala kouřit cigarety, aby měla záminku se o přestávkách s muži bavit a měla nejednoho nápadníka. Jen jeden z nich se ale mohl stát jejím manželem. Tím šťastlivcem se stal 17-letý Charlie Brax, kterého pro svou dceru schválil i James. Svatba se konala už za 4 měsíce od okamžiku, kdy se ti dva potkali. Bohužel, Nanny si ale nežila tak, jak si to vysnila. Nadále musela chodit do práce, protože její manžel nebyl nejbohatší a navíc musela žít pod jednou střechou se svou tchýní, která nebyla o moc lepší než James. Tchýně, paní Brexová, nebyla spokojená s ničím, co Nanny udělala. Nikdy dostatečně dobře neuklidila a neuvařila a
byla nucena některé úkony opakovat do té doby, dokud nebyla paní Brexová spokojená. Nanny si ale svému manželovi nemohla stěžovat, protože před ním se k ní tchýně chovala milé a laskavě. Paní Brexová svého syna dokonale manipulovala. Nanny se svým mužem ani nikam nemohla sama jít. Tchýně je musela všude doprovázet a pokud to nebylo možné, udělalo se jí nevolno a pár musel zůstat doma a starat se o ní. Nanny byla nešťastná a aby nemusela doma jen pořád pracovat, začala ještě víc kouřit. Její tchýně jí totiž přestávky na cigaretu dovolovala. Netrvalo dlouho a Nanny začala denně kouřit 40 cigaret i víc. Svoji nespokojenost se navíc snažila odstranit i alkoholem. Ten ale její deprese zhoršoval a z jejich častých změn nálad se stala jen nálada špatná. Nanny se stala matkou 4 dcer, které porodila mezi lety 1923 a 1927. Nejstarší nesla jméno Melvina a nejmladší byla Florine. Jména dvou prostředních dětí jsem se nikdy nedočetla. Potom, co se Nanny stala matkou, se už nemusela tchýně tolik obávat. Teď už by i Charlie kvůli názoru své matky neopustil. A i když měla o jednu starost míň, byla na tom psychicky hůř než kdy předtím. Péče o děti jí zabrala všechen volný čas a její závislost na alkoholu se prohloubila. Kdykoliv mohla děti hlídat jedna z babiček, se Nanny vydala do města obrážet bary, kde mohla potkat muže, se kterými strávila noc. Charlie měl také své vlastní aféry. Manželství prostě nefungovalo. Nanny ale nepřestávala doufat v život, který si vysnila. Cítila se ale hrozně. Chtěla být perfektní manželkou a matkou. Ale k uklízení a vaření se najednou musela starat o 4 děti, mladší 5 let. Byla psychicky na dně a vyčerpaná. Charlie navíc zacházel se svou nevěrou až příliš daleko. Začal chodit pryč a domů se nevrátil klidně i 3 celé dny. Na svou manželku si stěžoval na každém rohu a nakonec se s ní vydal spíš jen omylem. Zatímco on si mohl takové výlety dovolit, Nanny začala být více a více izolovaná od okolního světa, tak jako v dětství. Rozhodla se trápení ukončit a jít si dál za svým vyčteným snem. Řešení jejich problémů pro ní bylo jasné. V roce 1927, když se Charlie po dalším z jeho 3denních flámů vrátil domů, byl v šoku. Jeho dům byl plný lidí, všichni měli posmutnělé výrazy a černé oblečení. A tak se leklo, že jeho milovaná matka, která byla dlouhodobě nemocná, zemřela. Po chvilce ji ale našel ve středu dění spolu s jeho ženou. Nanny v náručí svírala nejmladší z dcer. Přítomen byl i James Hazel, který si vzal Charlieho stranu a řekl mu, co se stalo. Florine, nejmladší z dcer, je v pořádku, protože jí Nanny stále kojí a nejstarší z dětí Melvina je též naživu, protože ta ono osudné ráno jedla jen toast, ale dvě prostřední holčičky umřely. Obě jedly tu stejnou snídani, ovesnou kaši, se kterou bylo něco v nepořádku, protože ani jedna z dívenek se nedožila odpoledne. Lékař konstatoval, že důvodem smrti byla otrava jídlem, ale co přesně bylo se snídaní v nepořádku, nikdo nezjistil. Tchýně paní Brexová nic Nanny nevyčítala. Cítila zármutek a byla zklamaná z toho, že její syn byl zase pryč a ani se svými dcerami nemohl rozloučit a být s nimi v jejich posledních momentech. Nanny milovala pozornost, které se jí dostávalo. Všichni ji litovali a nikdo ji nepodezíral. Byla přece vzornou matkou, která měla vždy doma uklizeno a navařeno. Přichystala dokonce i bohaté pohoštění na pohřeb svých dcer, a to i přes všechen její zármutek. Pitva holčiček nikdy nebyla provedena. Nikdo si nemyslel, že byla potřeba. Nanny spokojeně zhrábla peníze z pojištění svých dcer a těšila se na lepší život. Netrvalo však dlouho a někdo ji jenom přece začal podezírat. Byl to její vlastní manžel Charlie. Viděl, jak si jeho žena užívá pozornost a začal si všímat zla v jejich očích. Později vypověděl, že jí přestal věřit. Její výkyvy nálad byly podle něj děsivé a začal se bát doma jíst a pít. Byl si jistý, že ho chce Nanny také otrávit. Jedné noci si proto zbalil. Popadl Melvinu a utekl. Nejmladší Florinu sice také plánoval vzít sebou, ta ale spala v matčině náručí. Když se město o Charlieho odchodu dozvědělo, litovalo Nanny ještě víc. Nanny si teď mohla žít lepším životem a částečně si ho i užívala, ale trápilo ji, že ji Charlie vzal dceru, kterou milovala ze všech nejvíc.
Charlie měl opravdu štěstí, byl totiž jediným manželem, kterého Nanny nezavraždila. Krátce po jeho odchodu se začal zhoršovat stav jeho matky. Nanny se o ní starala až do poslední chvíle, pomáhala jí uhasit žízeň a krmila jí. A tak v okolí Nanny zemřel další člověk. Paní Brexová zesnula v létě roku 1927 a všichni měli za to, že za její smrt mohl její špatný zdravotní stav a zklamání z vlastního syna. A tak Nanny měla celý dům jen pro sebe, ale byl stále napsaný na Charlieho. Ten se domů vrátil v létě roku 1928. Sebou přivedl i svoji novou partnerku, její dítě a Melvinu. Čím déle byl Charlie pryč, tím více mu přišel jeho strach z Nanny absurdní a tak se rozhodl vrátit a vzít si zpět majetek, který mu patřil. Požádal o rozvod a Nanny souhlasila pod podmínkou, že si jako důvod úpadku manželství uvede Charlieho nevěra. Po 8 letech manželství si zbalila věci a vzala si Florinu a konečně i Melvinu do své péče. Když Nanny odcházela s dětmi z domu, Charlie prý viděl v jejich očích stejné zlo, tak jako tenkrát potom, co otrávila jejich dvě dcery. Uvedl, že ten okamžik ho utvrdil v tom, že kdyby tenkrát neodešel, byl by už po smrti. Nanny se přestěhovala zpátky na farmu ke svým rodičům, kde se opět měla mizerně a protože doma chtěla strávit co nejméně času, rozhodla se najít si práci. Zaměstnali ji ve městě Anniston v továrně na zpracování bavlny. Práce byla náročná a podmínky otřesné, ale plat byl lepší než v předchozích zaměstnáních. Navíc se opět mohla těšit mužské pozornosti. Tentokrát se rozhodla, že si vybere manžela pečlivěji a nenechá si do toho mluvit ani jedním z rodičů. Stále si chtěla splnit sen o dokonalém muži a opravdové lásce. Uchýlila se opět, jako když byla mladší, k inzerátům v novinách a časopisech. Odepisovala mužům a k dopisům přidávala i fotografii a bábovky, koláče nebo jiné věci, které upekla. S muži si dopisovala několik měsíců, než narazila na jednoho, který ji zaujal víc než ostatní. V roce 1929 jí odepsal pohledný muž jménem Robert Franklin Harrelson, kterému nikdo neřekl jinak než Frank. Frankovi bylo v té době 22 let a tudíž byl o 2 roky starší než Nanny. Pracoval v továrně ve městě Jacksonville. Hned následující den potom, co Frank obdržel od Nanny odpověď, zaklepal na její dveře. Musel ji co nejdříve vidět. Následující týdny Nanny žila příběh, o kterém vždy snila. Dostávala od svého nápadníka dárky v podobě květin, bonboniér a dalších věcí, ale hlavně se k ní choval jako opravdový gentleman a romantik. Frank Nanny požádal o ruku už po 2 měsících po jejich prvním setkání. Chtěl svou novou manželku zachránit od všeho, co se dělo v Blue Mountain, od smutných vzpomínek i od rodičů, a tak si našel práci nejen v jiném městě, ale i státě, v Sedertown v Georgii. Frank se opravdu po dlouhou dobu držel a byl vzorným manželem, měl jen jedinou chybu, až moc si užíval svoji whisky. Nanny napadlo, jestli náhodou Frank není nešťastný, tak jako byla ona, když měla problém s alkoholem. Ale pokaždé, když se na to svého manžela zeptala, víc se před ní uzavřel a tak raději záležitost přestala řešit. Jeho problém s pitím se ale jen prohluboval. Dospělo to až do bodu, kdy začal trávit více času v hospodě než doma. Nanny byla zklamaná, vypadalo to, že Frank taky nebude ten pravý. Opět se uchýlila ke čtení nerealistických romantických příběhů a doufala, že bude líp. Jednoho dne Nanny musela Franka vyzvednout z policejní stanice. Byl zadržen potom, co se v opilosti popral a nebylo tomu tak poprvé. Nanny se dozvěděla, že její manžel měl v Jacksonville, kde původně pracoval, špatnou pověst. Byl známý jako agresivní ožrala. 2x byl obviněn z násilného napadení. Kvůli jeho opileckým eskapádám strávil dokonce i nějakou dobu ve vězení. Nanny na svého manžela ale ještě dlouhé roky nezanevřela. Snažila se ho odnaučit pít. To ale nefungovalo. A tak zvolila jiný přístup. Začala pít s ním. Když se spolu jednou vydali flámovat ven z města, odvezli 12letou Melvinu na hlídání ke známým. Na malou Florinu ale dočista zapomněli. Když se vrátila ze školy domů, nikdo tam nebyl. Strávila tam o samotě celé 2 dny, než ji tam vyzvedli policisté. Nevím přesně, jak se oni dozvěděli, ale předpokládám, že je na místo zavolali sousedé.
Policisté se snažili Nanny a Franka najít, ale marně, a dívku nakonec předali jejímu vlastnímu otci Charliemu do Alabamy. Po pár dnech si ji tam ale matka vyzvedla. Nanny došlo, že takhle už to dál nejde, a přestala pít. Jakoby celá situace už nebyla dost špatná, Frankovo násilí se stupňovalo a už mu nestačilo se vybít jen mimo domov. Začal být jak Nanny, tak obě její dcery. I přesto k rozvodu dlouho nedošlo. Druhé manželství Nanny trpěla celkem 16 let, během kterých z jejich dcer vyrostly dospělé ženy. O mladší Florinu se Nanny téměř nezajímala, jinak se ale věci měly s Melvinou, která si v roce 1942 vzala muže jménem Mossy Haynes. Od svatby neuběhl ani rok a pár čekal prvního potomka. Na začátku roku 1943 se Melvině narodil syn Robert. Nanny dceři slíbila, že jí pomůže s čímkoliv jen bude potřeba, a ty dvě se ohromně zblížily. Nanny byla šťastná, že si je se svou dcerou zase tak blízká, jako když byla dítě. Florina se ke své starší sestře přestěhovala, aby jí mohla se vším pomáhat, dokud si sama nenajde manžela, ke kterému by šla bydlet. V roce 1944 Melvina rodině oznámila své druhé těhotenství. To ale nemělo tak snadný průběh jako to první. Při porodu v červenci roku 1945 Melvina vyloženě trpěla. Objevilo se mnoho komplikací a rodička byla tak vyčerpaná a omámená léky, že nebyla schopná si svou novorozenou dceru pochovat. Tu čest měla jako první právě Nanny, která s porodem asistovala. Přítomná byla i Florina. I přes náročný porod bylo dítě podle lékařů naprosto zdravé. Doktor na krátký moment odešel z místnosti. Potom, co se vrátil, bylo miminko mrtvé. Mělo se za to, že při porodu nemělo po delší dobu přístup ke kyslíku a udusilo se. Při pozdějším šetření ale nebylo možné přesnou příčinu smrti identifikovat. Melvina nedokázala pochopit, co se stalo. Hned další den se vrátila domů, kde se o ní Mossy s Nanny starali. Jednoho večera se Melvina své mladší sestře svěřila s hrůzostrašným snem, který se jí zdál, když byla po porodu omámená léky. Zdálo se jí, že viděla Nanny, jak si z klobouku vytáhla dlouhou ozdobnou jehlici, kterou hluboce píchla miminku do hlavičky. Melvina byla přesvědčená, že se jednalo o sen, ale Florina si vybavila, že když se na porodní sál vrátila, matka skutečně v ruce držela jehlici. Ta jehlice se mimochodem používala pro upevnění klobouku na hlavě, aby nespadl. Sestry nevěděly, co si mají myslet. Jejich matka by přece nezabila svoje vlastní vnouče. Nanny možná opravdu jehlici v ruce držela, ale to, že s ní dítě zabila, se už mohla Melvině jen zdát. Byla přece naprosto vyčerpaná a zmatená. Jak již dnes víme, Nanny to opravdu udělala. Chtěla své dceři nejspíš ušetřit trápení, které sama kvůli dětem utrpěla. Bála se, že s příchodem dalšího dítěte pro Melvinu začne peklo. Neměla by totiž dostatek času pro domácnost a manžela a ten by ji začal podvádět. Zlomil by jí srdce stejně tak, jako se to stalo Nanny. Navíc by Melvina neměla už ani dostatek času pro ní. A to Nanny nemohla dopustit. Ne potom, co se tak moc zblížili. A tak se rozhodla vzít situaci do svých rukou a dítě zabít. Bohužel Mossy se nebyl schopen s tragédií vyrovnat. Netrvalo dlouho a za smrt dcery začal vinit svoji manželku. Manželství upadalo a Melvina si našla milence. Nanny neskrývala svůj nesouhlas s aférou a ty dvě se začaly často hádat. Jednoho dne Melvina opět přivedla svého syna Roberta na hlídání babičce. Nanny ale byla naštvaná, že její dcera opět odchází za milencem. Nezbývalo jí ale nic jiného, než se o vnučka postarat. Potom, co se Robert najel oběda, mu Nanny připravila otrávené sušenky, které chlapec jedl v průběhu celého večera. Když se mu ale udělalo špatně, šel si lehnout dřív než obvykle. Rána už se nedožil. Přišel se na něj podívat lékař, který konstatoval, že vzhledem k věku to vypadá, že Robert umřel v důsledku asfyxie, tedy udušení. Taková smrt je dnes známá jako syndrom náhlého úmrtí dítěte. Nanny hrála roli zdrcené babičky výborně a opět ji nikdo nepodezíral. Melvina se o tragédii dozvěděla až další den, potom co se vrátila od milence. Do pár dnů se konal pohřeb, na kterém Melvina a Mossy opět tvořili pár.
Nanny tam údajně dramaticky omdlela a ještě bych chtěla zmínit to, že krátce před Robertovou smrtí Nanny nechala dítěti zařídit životní pojištění a sebe uvedla jako příjemce výplaty pojistného. Takže po jeho smrti zhrábla peníze, jako v případě smrti svých dětí. Necelý měsíc od pohřbu, v srpnu roku 1945, se pomalu ale jistě schylovalo ke konci druhé světové války. Spojené státy svrhly atomové bomby na Hirošimu a Nagasaki a Japonsko se vzdalo. Amerika oslavovala svůj triumf a Frank se připojil. Když se z oslav vrátil domů opilý, napadl Nanny a znásilnil ji. Tím překročil určitou hranici. Nanny mu trpěla rvačky, pití, hrubiánství a dokonce snášla i fakt, že byl jak jí, tak děti. Ale tohle už zkousnout nedokázala. Rozhodla se, že s ním skoncuje. Rozvod nepřicházel v úvahu, protože by jí stál až moc peněz. Kdyby ale Franka zabila, ještě by si přilepšila penězi z pojistky, kterou si sám zařídil, když ještě tolik nepil. Plán byl tedy jasný. Jen přijít na to, jak jej uskutečnit. Jenom přece teď se jednalo o vraždu dospělého člověka. Když Nanny jednoho dne pracovala na zahradě, našla pod keřem zakopanou Frankovu flašku s alkoholem, kterou si tam před ní schovával. Situace využila a do láhve nasypala jed na krysy. Ten použila i při předchozích vraždách. Jednalo se o arzen, který se tenkrát prodával ve formě bílého jemného prášku a proto ho ráda přidávala do pochutin, které pekla. S tím, jak moc byl Frank zvyklý pít, na výsledek Nanny nemusela dlouho čekat. Hned další den ráno ho našla venku ležet na zemi a zavolala policisty. Ti uviděli poblíž těla ležet prázdnou flašku od alkoholu a sám Frank jim byl cítit na stohonu. A tak se nikdo nad ničím nepozastavoval. Frank byl jenom přece známý jako opilec. Způsob jeho smrti s tím přece musel souviset. Vyšetřovatelé přišli hned s několika možnostmi. Bylo jasné, že muž předešlého dne pil. Mohl usnout a podchladit se. Mohlo mu vypovědět srdce, nebo se konečně ozvala jeho játra. Policie nechala pro jistotu otestovat prázdnou lahev, nalezenou poblíž, ale nic se na ní nenašlo. Nanny totiž flašku k tělu narafičila a nezapomněla ji předtím pečlivě umýt. Po této události se obě dcery přestaly s Nanny vídat. Před Frankovou smrtí sice nějaké podezření pojali, ale zdráhali se tomu věřit. Po smrti nevlastního otce už ale neměli pochyb o tom, že matka měla na svědomí i předešlá záhadná úmrtí v rodině. A tady ukončíme první část příběhu. V další části probereme všechny další vraždy. Celkem Nanny zabila totiž minimálně 12 osob. Druhou část vydám určitě už ve čtvrtek, možná i dřív, uvidíme. Budu vás o tom podrobněji informovat na mém Instagramu krimi.příběhy. Odkaz bude v popisku videa. Díky, že jste se dodívali do konce první části a doufám, že vás bude zajímat i část druhá. Pokud chcete, aby vám neunikla, odebírejte prosím můj kanál a zapněte si upozornění na nová videa kliknutím na ikonku zvonku pod videem. Pro dnešek je to vše a budu se na vás těšit u druhé části.